Ahoj, vážení diváci, v tomto videu si ukážeme římské vojsko na přelomu do 2. a 3. století našeho letopočtu. Naše povídání začneme markomanskými válkami, které se odehrály v letech 166 až 180 a skončíme plus minus bitvou u Hardozortunu, která se uskutečnila v roku 235. Během markomanských válek římské vojsko tvořily legie, auxiliární jednotky a jednotky numerii. Co se týče legií, tak každé legii velel legát, což byl senátor, který měl pod sebou sbor tribunů, těch bylo v každé legii 7 a pod nima byl důležitý sbor centurionů. Každý centurion velel své centurii, tedy jednotce o 80 legionářích a základní pěchotní jednotkou byli těžkoděnní legionáři. Dále pak v legii byly jednotka jezdců equites legionis. Co se týče vybavení, tak každý legionář měl ještě u sebe hrtanaté skutum, svoji zbroj, nejčastěji krtouškovou, šupinovou nebo lamelovou, popřípadě drtaší segmentovou neboli plátovou zbroj. Každý měl také helmu, 2 pila a svůj gladius. Jak to bylo u auxiliárních jednotek? Každý auxiliární jednotce velel prefekt, ale máme tu docela dost typů jednotek. Každá auxiliární jednotka se skládala buď z lehké pěchoty, těžké pěchoty, jízdy nebo lučišníků. Ovšem máme tu i výjimky, kdy se jezdecké i pěchotní jednotky smísily v jednu jednotku. U pěších jednotek tak tam se nám to rozděluje do malých jednotek po 480 mužů anebo do velkých, který nám tvoří 800 vojáků. Jezdecké jednotky, tak ty dělíme také na velké a malé. U malých nám tvoří jezdecká jednotka něco kolem 512 mužů a u velkých až 768 mužů. Pak tu máme smíšené jednotky, které nám tvoří u malých jednotek 6 centurií pěchoty a 4 turmy jezdců, což nám tvoří něco kolem 600 mužů a u velkých smíšených jednotek tak tam máme 10 centurií pěchoty a 8 turm jízdy, což nám dělá 1040 mužů. Každá centurie měla 80 mužů, stejně jako v legii, a jedna turma jízdy má něco kolem 32 jezdců. Již během markomanských válek nám vzniká taková věc, že je jedno, kde
ten daný voják slouží, jsou některé případy, kdy voják nastoupil k auxiliární jednotce, pak byl převelen do legie a po nějaké době zase zpátky do auxiliární jednotky. Takže vlastně začíná být jediný rozdíl mezi legiema a auxiliárníma jednotkama ten, že do legie mohl vstoupit pouze římský občan a do auxiliární jednotky mohl vstoupit jak římský občan, tak i ten, co ho neměl. Tím, že se začaly legie a auxiliární jednotky čím dál víc zbližovat, tak Římanům začal takový problém, a to, že o hodně místních domorodých znalostí začaly přicházet, proto to zavedly jednotky numery a historie se vlastně opakuje. Zase to jsou lidé mimo římskou říši a většinou bojovali se svým vybavením a dokonce i pod svými veliteli. Ovšem, co se týče jednotek numery, tak moc toho o nich nevíme a nevíme ani, jestli byli stálou pravidelnou částí vojska. Po markomanských válkách se začalo celkově římské vojenství měnit. Vybavení legií a auxiliárních jednotek se začalo postupně sjednocovat a i bojové metody, formace a styl boje se začal měnit. Dlouhé kopí typu hasta začalo nahrazovat legionářské pilum, dlouhý meč Sparta začal nahrazovat klasický gladius, velké ovalné štíty začaly nahrazovat římské obdélníkové skutum a dokonce i nejznámější římská zbroj Lortica segmentata začala pomalu mizet. Největší změny v tomto období zavedl císař Caracalla, který dal všem svobodným obyvatelům římské říše občanství, takže tím už nadobroto zahladil rozdíly mezi legiemi a auxiliárními jednotkami a dále pak zavedl comitatus. Co to byl comitatus? Tak to byla elitní jednotka a vlastně záloha římské říše, složená z pretoriánské gardy, první legie Italica a několika dalších auxiliárních sborů. Comitatus byl vlastně docela velká věc, protože na území římské říše, nebo přesněji řečeno na území Itálie, tak tam nesmělo sídlit vojsko. Ovšem se zavedením komitátu se toto mění a římské vojsko je již i na posvátném italickém území. Jednu z dalších věcí, která se v tomto období mění,
tak přišla s císařem Septimiem Severtem, který nevěřil senátorům a tak zakázal vojenskou službu senátorům a tak místo legáta legie tak přichází prefekt legie. V tuto dobu měl klasický římský těžkoděnec vlastně krtouškovou, šupinovou, lamelovou nebo dosluhující segmentovou plátovou zbroj. Co se týče plátové zbroje, tak tu máme dva poslední vývojové typy, a to typ Newstead a Alpa Julia. Zajímavostí u té Alpa Julii je, že břišní pancíř je klasický jako u segmentový zbroje, ale ramení a hrudní vrtešek je vlastně šupinový pancíř. U této vlastně dvojitý zbroje, protože má dva styly, toho moc nevíme a žádný jako archeologický nálezy této zbroje neexistují zatím, ale existuje pouze jedno vyobrazení v kameni. Co se týče zbrojení, tak ten těžkoděnec, ať už legie nebo auxilie, měl již dlouhé kopí, dosluhující gladius, anebo již standardní spatu. Štíty pak byly buď zastaralé hrtanaté, anebo již standardní velké oválné. Tak proto toto video to mne asi vše, takže u dalšího videa ahoj.